extrémně foukalo a samozřejmě to se malinko ty rozdíly vyrovnávají, ale první se jsem měl docela pod kontrolou, hned jsem v začátku breaknul, pak jsem měl podle mě pár breakballů, ale nezahrál jsem dobře, ale pořád jsem cítil, že jako mám zápas pod kontrolou, akorát pak s dvanou a druhým a breaků měl na 2-2 a to trošičku jako jsem si to sám zkomplikoval, možná že jsem nebyl tak koncentrovaný a už jsem nehrál tak disciplinovaně jako první set. Čím si myslíte, že to bylo způsobeno? Tak nevím, no, způsobeno, nevím. Stává se mi to dostat často, jakoby, když hraju s hráčem, tak si říkám, že už bych to měl zvládnout a spíš si jako zkouším takové věci, že bych si asi neměl zkoušet a pak na to občas i doplácím. Do druhého jste stoupil výborně, měl jste hnedko na začátku break, to je ideální situace, jenže o něj jste o tři hry později přišel. Co se tam stalo v tom gameu, pamatujete si to? No tak ono tak foukalo, jak já jsem zahrál dva těsní auty a pak zahrál dobrý kraťas a ono to je hned, že v tom větru vám uteče pár míčů a hned se to obrátí, takže jako nic extrémního se nestalo, ale zase, abych si za celý zápas neprodal jeden servis, tak jako podal jsem si jeden servis a tím se to zkomplikovalo. Pak jsem měl hned tady při střídání stavu 4-3, 4-15 a to jsem neudělal, takže mohlo to být i jakoby 6-4 nebo 6-3, ale pak až vlastně za stavu 5-5 jsem breaknul. A tam si pamatujete, co v té koncovce hrálo největší roli? Já nevím, no, tak roli, no, asi on udělal pár lehkých chyb, no, spíš pár těsných autů, bylo to 5 cm vedle, za stavu schoda zahrál 5 čísel aut a pak zkazal volej, taky 5 čísel aut a to rozhodlo, no, tak jakoby v těch koncovkách to vždycky rozhodlo takový malinký niance. Byl soupeř něčem hodně nebezpečný, nebo jste cítil celou dobu, že máte ten zápas ve vašich rukách? Tak já jsem to cítil, ale spíš v tom větru to je takový těžký, že soupeř to hodně spinoval a proti větru de facto to skáče strašně nahoru, takže se to těžko hraje po dopadu a v tom byl asi jako nebezpečnější. Kdyby možná nefoukalo tolik, tak jsem mohl víc vytvářet proti tomu větru hru, ale de facto vždycky ten, kdo byl proti větru, tak se bránil a nějak se to snažil jakoby chytat, no, a v tom asi by jako byl nebezpečný, takže i ten vítr hrál dost roli. O vašich cílích tady na turnaji se asi nemusím bavit, přesto se zeptám, priorita pro vás určitě je finále a vítězství. No, tak priorita já už to tak neberu, já hraju každý zápas nějak, abych se soustředil na sebe a samozřejmě člověk chce vyhrát každý zápas, jo, a chtěl jsem vyhrát i minulý týden, ale teď jako momentálně mám i priority jiný doma, takže, ale jinak samozřejmě, když jdu na takovýhle turnaj, tak každý chce vyhrát, já tady i víc, jo, a ale jako říci, že se mi jdu vyhrát, to už je docela těžký, dneska už to umí jakoby hodně lidí tady a říkám, ty rozdíly se smazávají.